Tak já tady na Shakespeareovských slavnostech budu hrát Uršulu. A těším se na to moc, protože budu sloužit tady slečně zahradnické, tak myslím, že mě bude ponižovat a že si tam hodně užijeme obě. Bezvaléto. Já se těším taky moc, je to moje první zkušenost se Shakespeareovskýma slavnostma a já hraju Héro. A bude mi sloužit tady Mája jako Uršula. Vím, já hraju Benedika, který veselé válčí s Beatricí. A těším se moc, protože hraní na hradě mám rád. Takhle, role je to Don John a je to jedna z nejzápornějších. Já jsem se začal dost smát, když mi to oznámil pan režisér Menzel. On proč se směl? Já říkám, tak já jsem vlastně nic jiného nečekal. Zápornou. A doufám, že si ji užiju. Já ještě nevím, jak to postavíme. A na Shakespeareovky jako takový se velice těším, protože jsem tady strávil už v podstatě skoro 10 let, nebo 9, toto bude 10, takže budu mít výročí. A vždycky tady velice rád hraju. Jsem Antonio. Ne Banderas, ale Antonio v mnoho povyku pro nic. A vymýšlím to právě, protože to je malá role. A protože u Shakespeara není malých rolí, tak to vymýšlím, aby to byla jedna z hlavních. To budou čumět. To je všecko.